Zdravím vás a vítám vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska opět úhel pohledu na válku na Ukrajině, Budeme se hlouběji zabývat cenzurou nebo bojem s cenzurou. Podíváme se na bankovní identitu, to je docela důležitá informace pro spotřebitele, a pak samozřejmě ty klasické kategorie. Tak jdeme do toho. Minulý týden výhra Orbána v Maďarsku a reakce některých demokratů v úvozovkách. Mám to tady, pořád se jmenuje dvojí metr. Pamatujete si vždycky, když vyhraje Biden nebo na Slovensku Zuzana Čaputová, tak všichni blahopřejí. Je to respekt nějaké demokracii, nemusím souhlasit s tím vítězem, ale blahopřeju tomu, kdo eh, vyhrál. Tady ovšem u Orbána není výhra jako výhra, takže jsem si našel, jakým způsobem to komentoval třeba ministr zahraničí Jan Lipavský. Podívejte se. Jako liberálního politika mě výsledek vole v Maďarsku přirozeně netěší. Jako minister zahraničí ovšem musím hledat partnery, se kterými budu prosazovat české zájmy. Maďarsko se musí rozhodnout, na čí straně bude stát, jestli patří do EU a do NATO. Já si myslím, že prostě v tomhle bychom jako demokrati vždycky měli popřát tomu vítězi bez ohledu na to, jestli nám je sympatický nebo ne. Mě prostě ten dvojí metr, který tady je permanentně. Když vyhráje Trump a když vyhrál Trump, tak se proti němu protestovalo. A říkalo se, to je demokracie, můžete demonstrovat, že jo, proti vítězi voleb. Jo, zatímco, když vyhrál Biden a někdo by demonstroval, anebo dokonce demonstroval, tak se říkalo, že to je nerespekt, naopak demokracii, jo, že nerespektujeme volby. Tady prostě popřát k vítězství, nemusí se mi to líbit, ale takhle to je. Tady vidíte, že je tady krásný dvojí metr. Teďka válka na Ukrajině. Co k tomu říct? Co mě na tom vadí v poslední době a ono se to množí je, že my vlastně opozice, ale ani občani, vlastně nemohou, nesmějí, nemají tu vládu kritizovat. Za všechno může Putin, co se děje u nás, předtím to byl Babiš, teď je to, teď je to Putin. A je to proto, že to je všechno ovlivněné jako tou válkou na Ukrajině a ta vláda se soustředí na tohleto. Tady bych chtěl připomenout, že i COVID byl celosvětového charakteru, celoevropského. Bylo to něco nového, bylo to něco významného, bylo to něco, co nás zavřelo doma, že jsme dokonce nemohli opouštět svůj okres. A přesto tehdejší opozice kritizovala vládu 24.7. Teď my nekritizujeme vládu 24.7. My třeba upozorňujeme na to, že by mohla některé věci ekonomicky řešit. A oni se vymlouvají na Ukrajinu a ještě nám dávají nálepku, že vlastně stavíme Čechy proti Ukrajincům. To není pravda. Prostě já jsem to komentoval, tady to vedle mě vyskočí, na primě jsem byl. Cokoliv je spojený s kritikou této vlády, tak člověk dostane nálepku, že staví Ukrajince proti Čechům. To takhle to není. My přece my jako opozice nebudeme mlčet. My ve vztahu k Ukrajině podporujeme tuto vládu, v drtivé většině těch jejich kroků a rozhodnutí, ale pak samozřejmě budeme chtít některé věci řešit. Podívejte se, tabulka, z 27 zemí, ve 24 zemí eh, ty vlády něco dělají. snižují daně dočasně nebo je ruší, eh, dávají nějaké cenové stropy nebo regulují ceny. Případně poskytují dotace buď firmám nebo domácnostem. V slovníku této vlády to znamená, že 24 zemí z 27 se chová populisticky. Protože to je přesně ta nálepka. Vy jste populisti, stavíte Čechy proti Ukrajincům. Takže odpověď je, a tady je to, tady je to bílé na modrém, že 24 zemí z 27 se chová populisticky. Já tvrdím, Já tvrdím, že neplatí teze, že nelze řešit ekonomiku, jakoby vnitřní vyšší ceny, inflace, růst cen všeho možného, to už není o jenom po ohných motách, že nelze to přecházet, protože za humny zuří válka. Já říkám, že se dá řešit a mělo by se řešit obojí, dokonce je to nutné. A je to nutné proto, protože samozřejmě v těch lidech logicky začnou převažovat emoce emoce, že prostě cokoliv na to člověku pozorní, tak se ta vláda vymluví na Ukrajinu. A v té chvíli logicky ti lidé, když je necháme na pospas a píšou, píšou mě denodenně maily naštvaný lidi, tak v té chvíli se sníží i jejich ochota pomáhat těm Ukrajincům. To jsou všechno spojené nádoby. Notabene nabídnu ještě jiný úhel pohledu, že přece i, i, ti Ukrajinci, kteří u nás budou, a ne všichni jsou na tom dobře, naopak drtivá většina nemá nic, tak oni taky budou kupovat ty základní potraviny, platit za energie. Když budou jezdit autem, tak platit ty pohonné hmoty. To znamená, že ty vysoké ceny u nás se dotknou i těch Ukrajinců. Tak pomůže aspoň tenhle ten úhel pohledu některým teda koaličním politikům. Já doufám, že ano. No, a já jsem si takovou statistiku, znáte mě, takže ta tabulka, kterou jste tady před chvilkou viděli, tak snížení daní se týká 16 zemí z 27. Cenové stropy 16 zemí z 27. A dotací 20 zemí z 27. Každá země to nějakým způsobem řeší, a určitě to není tak, že by byly všechny ty země, jak jsem řekl já, populistické. Tak, ale mě to nenechalo chladným, protože se permanentně výmluva koaličních politiků, a některých novinářů, kteří je hájí a twitterové bublině, že za covidu ta předchozí vláda tady nadělala dluhy, proto tahle tam musí šetřit a nemůže to řešit tak, jak my upozorňujeme. No, tak já mám tady krásnou tabulku dluh vládního sektoru k HDP, rozdíl mezi roky 2019 a 2021. A teď se na to podívejte. Ty červené řádky vyznačují průměr Evropské unie, kde, se to, kde, ten, kde ten rozdíl je o téměř 15%, 15% bodů. V České republice 12,4. To znamená, my jsme pod průměrem Evropské unie. Nejhůř na to Španělsko, vidíte to, 25,1. Ně některé dokonce svoje zadlužení snížily, třeba jako Irsko, ale dobře si vede třeba Švédsko, to je ten druhý řádek od spodu, o 2,4% bodu. Co tím chci říct, je, že nikdo samozřejmě tady netleská tomu, že se zvýšilo naše zadlužení. Ale neznamená to, že my jsme nejvíc zadlužení. Tady to v tom veřejném prostoru vypadá, jako by ta předchozí vláda tady udělala sekeru, která nemá obdoby. Ne, ta tabulka je jasná. Je to pod průměrem Evropské unie. Tak se, to, tak se na to podívejte, abyste si udělali obrázek. To jsou fakta. A tolik tedy k Ukrajině. Jdeme dál. Cenzura. Cenzura, boj s cenzurou, chystá se zákon k potírání dezinformací, vláda chce nastavit efektivnější pravidla. Zmocněnec pro oblast médií a dezinformací Michal Klíma řekl, citace, lež není názor, svoboda slova má zabezpečovat výměnu názorů a informací, ale nikde není řečeno, že to znamená šíření dezinformací. A vůbec ne takových, které záměně šíří cizí moc, aby ovlivnila politické poměry v jiné zemi. No, tak obecně by se s tím dalo souhlasit. Lež není názor, to je pravda, ale kdo určí, co ta dezinformace? Kdo to určí? Teď se podívejte, jak se to vyvíjelo u covidu. U covidu se něco říkalo, že ty vakcíny budou na pět let, na rok, teď se to zkracuje, ty, ty co říkali, že to tak bude, tak byli za dezinformátory. Teď se na to vzpomínáme, jak se, jak se to vyvíjí, jak se ta informace vyvíjí. Ale já tu mám připravené další věci. Podívejme se třeba na americké volby, které právě e, vinou dezinformací byly ovlivněny. Tak se říkalo, že Trump spolupracoval s Ruskem. To byla jako pravda. Teď se ukazuje, že to tak není vůbec. Že se to otáčí proti Hillary Clintonový. Jiný, Bidenův syn, e, se psalo, byl jeden článek, že byl obviněn z korupce, nebo z nějakých machinací, nevím, na Ukrajině. Tak dřív to byla léž a typická dezinformace, dokonce se za to dávaly bany, bloky, všechno, kdo to šířil. Dneska se to vyšetřuje. Takže kdo to, jako určí, co, kdo to určí, co je dezinformace a co je informace? E, a co je léž, co je pravda? Jak jsem tady měl v jednom z předchozích dílů, na to si vzpomenete. Je to léž, nebo je to pravda, která se později vyvinula. Pamatujete si, jak jsem tady popisoval, jo? to je jako nová kategorie. Pravda, která se vyvinula, jakože to není záměrná lež, takže už se to takhle jako relativizuje. Ne, za mě špatně, za mě je to jako špatně a hrozně se mi líbil článek Dušana Šrámka, vidíte ho tady vedle mě, budu citovat z toho článku. 9. března odhlasovala Evropský parlament zprávu zvláštního výboru. Zpráva přináší naprosto neuvěřitelné formulace a výrazy, které by byly převzaty, které jako by byly převzaty z těch nejhorších normalizačních příruček. Jako bylo poučení z krizových let. Jak se bude třeba definovat zasévání rozkolu? Znamená to, že jde třeba o přirozený nesoulad mezi členskými státy ohledně migrační politiky? Co to je protievropská strana? Je to taková, která legitimně kritizuje některé aspekty evropské integrace? a tak dále, a tak dále. Přečete si ten článek Dušana Šrámka, ne vždy s ním souhlasím, ale tady to popsal přesně, to jde úplně na komoru. Tohle to za mě je špatně, proto jsem si tady pro vás připravil takový krásný obrázek, jak nás ty média krmí, aby jsme se trošičku, aby jsme se trošičku i pobavili. Ale teď, aby to krásně navazovalo, mám pro vás naopak, co je fake news a na co si člověk musí dát pozor. Už několik lidí mi poslalo, že údajně ředitel Miroslav Ludvík ve fakultní nemocnici v Motole poslal svým zaměstnancům dopis, že je žádá, aby u větších svých nemovitostí, kde mají volné pokoje, aby je poskytli Ukrajincům, jo, že jim to víceméně jakoby nařizuje. Je to špatně přečtení, tak nevím, jestli to přečtete, když to zvětšíte, zastavíte a to, tak to je typický fake news tak si to tady rozeberme. Když se podíváte, tak já jsem dal do červeného kolečka to datum prvního 3022, tak je potřeba fakt jako se na to dívat, je to sranda. A, a tento příkaz nabývá účinnosti 1. 4. 2022 jako na apríla. Takže jsem zjistil, že to aprílový jako žertík, podle mě v této době citlivé dost nepovedený, ale tohle to je typicky fake news. Takovýmto věcem nevěřte. Takže ono to někdy jde poznat. Někde je to aprílový žert, někde je to úplně pitomý, někde je to špatná čeština, Někdy je to potřeba prostě verifikovat. Takže proti skutečným dezinformacím, fake news a blbostem já se budu vymezovat taky. Ale říct nějaký názor a být za to nějakým způsobem dehonestován, to si myslím, že je špatně a k tomu podle mě my směřujeme. A i v kapitole ochrana spotřebitele se dotknu ukrajinských uprchlíků, ale myslím si, že to může být užitečná informace pro všechny. O co jde? O bank ID neboli o bankovní identitu. Myslím si, že celá řada z nás to používá, že prostřednictvím vlastně bankovní identity, že jsme už stotožněni v té bance, kde jsme založili účet, tam po pronástili občanku, řidičák často a tak dále, tak už přes tu bankovní identitu si můžeme, můžeme komunikovat se státní zprávou, objednávat spoustu věcí a neřešit to nějak komplikovaně. A to samé se týká logicky i obecně cizinců a ukrajinských uprchlíků. Tak já jsem poprosil Bank ID, společnost, která se o to stará, komunikuje se všemi bankami, aby mi udělal takovou tabulku. Jak to teda vlastně je? Proč? No, protože když máte tady několik set tisíc ukrajinských uprchlíků, tak oni e, možná zbytečně by chodili na různé úřady, tam by se tvořily fronty, jakkoliv by to mohli právě udělat prostřednictvím bankovní identity. Tak, takže když se na to podíváte, já to rozdělím velmi stručně a půjdu trochu po povrchu. Kdyby to někoho zajímalo, tak mi to napište a já klidně příště půjdu do většího detailu. Jo, ale nechci tím úplně jako zatěžovat odbornými věcmi. Takže když máte cizince s elektronicky čitelným dokladem, tady vidíte jednak tu tabulku, a jednak za chvilku se tam objeví i to, jak vypadá takový obrázek, jak vypadá ten elektronicky čitelný doklad a jak naopak vypadá elektronicky nečitelný doklad. To ten opak toho. Takže když je to cizinec s elektronicky čitelným dokladem, to je ten první sloupec tak v zásadě všechny ty banky, který, které tady máte vyjmenované, e, tak vlastně umožní a vydají tu bankovní identitu. Když je to cizinec bez toho elektronicky čitelného dokladu, tak to postupně nějakým způsobem oni nahodí, ale závisí to na dalších nějakých parametrech. Jediná výjimka je moneta bank, e, která to umožňuje, umožňuje když, když jde ten cizinec na pobočku. Tak a teďka se dostáváme k těm ukrajinským uprchlíkům existují víza, která oni dostanou, jako, kdy dostanou štítek a nebo razítko. Tak ten štítek to je takový jako originální jako záležitost, která se právě elektronicky dá načíst, tak tam tu bankovní identitu budou postupně, budou moc dostat, bude se vydávat. Tady vidíte termíny, konec druhého kvartálu, třeba Česká spořitelná, Airbank, to samé. Zase Moneta Bank Jediná v momentě, kdy ten uprchlík na pobočce si založí ten účet. Naopak vízum s razítkem, tam to možné nebude. Jo, tam je to potřeba odlišit. Takže tam to nebude možné. Tolik jako takový základ, základ toho pohledu na tu, na tu bankovní identitu, na to využití a na to, jak by to mohlo pomoct. Takže to je jedna zpráva z této kapitoly. Ta druhá je taková spíš jako veselejší, že přišla mi tisková zpráva, že růžový slon, což je tuzemský lídr v oblasti prodeje erotických pomůcek, představte si, tak ten e-shop růžový slon vyhrál v soutěži Mastercard obchodník roku ve speciální kategorii inovace roku lidskost v obchodě. Tak to jsem sem nemohl nedat, to je taková jako zajímavost, tak jsem se o tom sám chtěl podělit. Návaznosti na předchozí týdny. Tady máme zase situaci s změnou pohlaví. To už tady máme několikrát, pamatujete si na tu transgender plavkyni. A teď mám pro vás novinku, že ústavní soud rozhodl, že operace zůstane podmínkou úřední změny pohlaví. Ústavní soud tak nevyhověl návrhu na zrušení několika příslušných pasáží občanského zákonníku. Podle soudců je zásadní, aby změnu, která by umožnila právní existenci třetího či neutrálního pohlaví, navrhli zákonodáci v parlamentu. Jinak hrozí chaos. Tady vedle mě vidíte ten odkaz na ten článek. Já jsem rád, že tak ústavní soud rozhodl. On tam docela přesně popisuje, že není úlohou ústavního soudu, aby takovou celospolečenskou změnu inicioval a vlastně jakoby nám, zákonodárcům, to vnutil. Citace, je to podobná otázka jako svatby mezi lidmi stejného pohlaví. Ani o tom by podle mého soudu neměl rozhodovat soud a vnutit takovou změnu zákonodárcům. Jednoznačně je to úloha parlamentu, který může takové změny po velké a opravdu celospolečenské diskusi společenské diskusy míní soudkyně zpravodajka. Mimo jiné tedy tam oni v odůvodnění píší, že požadovat neutrální podobu rodného čísla, protože to bylo také součástí toho, že by ten dotyčný, který tedy žaloval, by měl, že se necítí ani mužem, ani ženou, že by měl neutrální rodné číslo. Víme, že u mužů tam je rovnou ten jako rok, měsíc a den, tak u žen se tam u těch měsíců že ho přidává plus 50, z čehož je poznat, že to je rodné číslo ženy, tak že by to způsobilo velký chaos napříc celou společností. Protože na základě rodného čísla dělení společnosti na muže a ženy funguje celá řada dalších norem a předpisů. Já jsem za tohle z toho rozhodnutí rád. Myslím si, že už jako ty věci kolem tělec těch práv v úvozovkách už narazily na nějaký strop a ten strop je tady, je tady v tomhle tom, takže, takže tohle je taková novinka, která se odehrála na konci, na konci března a zaplat pámbu za ní. První. ODS, volba nového vedení, které proběhlo teďka o víkendu. Všem gratuluji, znám se s, celém, s celým vedením ODS, dokonce tam je nově Zdeněk Zajíček, což je můj kolega zastupitel v rámci zastupitelstva hlavního města Prahy. Co tam považuji za dvojí metry je, že když se podíváte, tak ani na předsedu, ani na prvního místo předsedu, kde kandidoval Petr Fiala, Zběněk Staňora, tak nebyl žádný protikandidát. I přesto jsem si nevšiml nějakých ironických, sarkastických poznámek, ne politických konkurentů. Ty, ty můžou, byť já to třeba nedělám, ale ty můžou komentovat, to je v pořádku. Eh, to je o každém z nás, jestli se do toho bude pouštět nebo ne. Eh, ale nevšiml jsem si nějakých ironických poznámek eh, těch neutrálních, nezávislých pozorovatelů, novinářů, komentátorů, analytiku, eh, o tom, eh, že, to je, že to je strana jednoho muže nebo čekal někdo jiný výsledek a, a, a tak dále. Zajímavé, potom pikantní je, že na tu volbu předsedy ODS vlastně Petr Fiala získal všech 510 platných hlasovacích lístků. Bylo tam nějakých 24 neplatných, ale z těch platných měl 100%. Tak zase si dovedu představit, že kdyby to bylo v jiném politickém subjektu, takže by byly právě nějaké uštěpačné poznámky. Tady v tomhle tom případě nikoliv. A to mi přijde trochu jako dvojí metr. A znovu říkám, ne od politických konkurentů, ale typicky od novinářů, komentátorů, od lidí, kteří jsou jako vnější pozorovatele. Jednou si z toho dělají srandu, a to tam ani není 100%, a po druhé to přejdou. Proto dvojí metr. Druhá věc, stan. Stan a ten dominový efekt, já jsem to nazval jako zapomnění. Tady vidíte fotku, kdy se fotil, fotilo vedení stanu v roce 2021, loni, a pod tím fotka letos 2022. Podívejte se, jak nám pěkně prořídli. Jo, protože jeden zapomněl odejít z firmy, druhý zapomněl před volbami oznámit, že pojede na půlroční stáž studovat, třetí zapomněl sdělit, že nevystupuje jenom jako advokát, ale zároveň politik a dokonce šéf asociace. No a v neposlední řadě ten poslední zapomněl říct, že má nějaké firmy v daňových rájích, někde v tom ještě figuruje nějak manželka a podobně. A to přitom bylo téma, které se hodně jelo eh, před volbami. Teď tam do toho mezi tím ještě jezdí náměstek Primátora a Hlubučka, který je sice velký bojovník za zelenou Prahu, ale zároveň je to podle mě jeden ze zastupitelů, který nejčastěji lítá letadlem. Takže jako o tom, jestli to je zrovna ekologický způsob dopravy, o tom bychom se mohli přijít. Jinými slovy, prostě nastan, nastan to teďka jakoby spadlo. V zásadě každých 14 dní se, se objeví na někoho něco jiného. Ten dvojí metr tady je v tom slova smyslu, že Tohle co se týkat, třeba hnutí ano, tak si myslím, že bychom se opravdu jako se zlou potázali. Férově zase musím říct, že ti kolegové ze stanu reagují docela rychle. To znamená, že když se to dostane do těch médií a je tam ten tlak, tak oni rezignují a odchází. To zase musím jako férově říct. Výhodou toho všeho je, že se tohle všechno děje po volbách, takže nejsou ovlivnění ty, ty sympatie vůči nim. Vůči ANU se všechny tyhle věci děly před volbami. Takže zatím je ten rozdíl, uvidíme, jak se to voliči budou pamatovat i do budoucna. Tentokrát jasný favorit. Milion chvílek pro demokracii. Pozor, jo? Pozor. Poslanci opět nezvolili členy do rady ČT, i přestože mají demokrati ve sněmovně většinu. Evidentně tam asi sedí i nedemokrati, podle milionu chvílek, to je bezvadný nevím, tak já jsem asi nedemokrat. Voliči, kteří mě tam zvolili, jsou taky asi nedemokrati, že zvolili nedemokrata, nevím. Ale dobře, jdeme dál. Koalice slibovala, jak bude hájit nezávislost veřejnoprávních médií, ale při první větší zkoušce zklamala a potvrdila svou nejednotu. Veřejná volba, podívejte se, ještě velkýma písmenama veřejná volba radních se teď ukázala jako nutnost. Takže prosím vás, zpráva od milionu chvílek pro demokracii. Když to nejde po dobrým a nejde to v tajné volbě, což se prostě všechny personální věci se v poslanecké sněmovně volí tajně, to tak je, tak když to nejde takhle jako tajně, tak se bude volit veřejně, pod kontrolou. Jo? No prosím, to, to přece není možný. Jako co se tady musí stát, aby už někdo řekl, hele, jako dost? To přece tohle je demokracie, tohle patří k demokracii. Podívejte se, že i volby, teď jsem před chvilkou o tom mluvil, i volby na jednotlivých kongresech, sněmech, sjezdech se přece dějí tajné volbě. Tam jsou tajné volby a to jsou, a, a to jsou věci, které jsou uvnitř těch strán, tam by klidně mohli teoreticky volit veřejně. To prostě to je takový úzus. A my se že budeme vracet do nějaké jako totality nebo pseudototality, že budou všichni jako pod kontrolou a bude se volit veřejně. A kdo nebude volit tak, jak si milion chvilek pro demokracii představuje, tak ten jako bude na blacklistu, nebo jako nerozumím tomu. Tohle to není komentář týdne, tohle je za mě komentář jako měsíce. Jo? A s demokracií to nemá nic společného. No a tím bych se, tímhle smutným e, tvrzením bych se e, rozloučil. S tím, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se hezky, držte se hodně zdraví.